Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou H1. Pouštíme se do druhého cvičení. Tento typ cvičení zvládáte samostatně. Proto prosím, přerušte video, samostatně vyřešte, vraťte se, řešení porovnáme a přidáme ještě interaktivní cvičení. Tak prosím, dejte se do práce. Máte hotovo. Čím jste začali, když jste se pouštěli do práce? Čtením zadání. Výborně. Takže i já přečtu zadání. Říkej a vyber. Říkali jste, co je na obrázcích a to, co začíná na H, jste vybrali. Tak pojďme na to. Červená šipka směřuje k obrázku, na kterém je Počítadlo. Slovo počítadlo začíná P. Ne. H. Takže já tam křížek neudělám. Vy ho tam také nemáte. Výborně. Černá šipka na obrázku je. Uhum. A začíná. No samozřejmě hrad H. Vybírám. Modrá šipka na obrázku. Hrníček. Nebo říkáte hrneček, hrnek. Dobře, ale všechna tato slova začínají na h. Vybírám. Tak. Zelená šipka na obrázku. List, lísteček. Tak tato slova začínají na l. Vybíráme? Já si myslím, že ne. Jdeme dál. Pozor, někdo na mě volá, že tam křížek máš. A proč? Jo aha, no, no, máš pravdu. Tenhle ten list vypadá jako ze stromu, který se jmenuje habr. No, a slovo habr začíná na h. Výborně. Takže pokud tam máš křížek a dokážeš to takhle odůvodnit, tak, je to správně. Já jsem říkal, že je to list. A slovo list začíná na L, Tak já si ho tam dělat nebudu. Já to vybírat nebudu. Bezva. Další slovo. Hruška. No, tak tady je to bez pochyb. H. Hruška. Vybírám. A hnědá šipka směřuje na housle. H. Takže hrad, hrníček, hruška, housle. Začínají na H, ale někdo má ve svém řešení také habr. A to začíná také na H. Dobře, tak několik řešení, ale všechna správná, pokud si to dokážeme odůvodnit. Pokračujeme s libovaným interaktivním cvičením. Pozor, bude vám to ob ubíhat. Obrázky a všechno začíná na H. Hokej je tam hokej, i Husa, hruška, hrníček, house, hůl, housle, hrad, Hry, hlavy, hadi, hodiny a ještě jednou hokej. Ano, takže to byl hokej, protože tam je hokejka i půk a s tím se hraje ten sport hokej. Tak fajn, a ještě jedno cvičení. Bedlivě poslouchejte. Hokej, house, hodiny. Tak, kolega řekl tři slova. A kde jsou obrázky odpovídající? Odleva narovnané, postolku nahoru, ať to vidím. Jo, zelená. Hokej, house, hodiny. Výborně. Další. Hruška, hory, hůl. zase zelená, hruška, hory, hůl. Jedem dál. Husa, hlavy, housle. Tentokrát změna barvy. Husa, hlavy, housle. No někdo jste předtím říkal holky, no to by taky možná bylo, ale jsou tady tři hlavy. Bezva, ještě tady něco máme? hory hrnek hadi tak hory kolega říkal hrnek a tady jsou dva hadi výborně zelená barva ve vašich rukou takže to máte správně a agátka nás chválí takže jsme zvládli druhé cvičení a jsou tady ještě další Interaktivní cvičení, které si necháme na další video.